Život jsem zasvětil dokumentování divočiny. Šance zachytit zubry v české krajině pro mě znamenala výzvu. A zubři? Ha. Co bych neudělal pro záchranu zubů? Dnešní celosvětová populace zubra evropského nedosahuje ani 10 000 kusů. Jejich záchrana je možná pouze v jejich přirozeném prostředí. Právě v takové rezervaci. Pomozte zachránit tento ohrožený druh.